Zdrižují číslo 10600, dopravce MBM do stanice Furtivoval s odjezdem ve 20 hodin 13 minut přijede v nástupišti číslo 1 jižní část. The fast train number 10600 operated by MBM to Fort Inval departing at 2013 will arrive at platform number 1 south section. Přišli číslo 10600 dopravce MBM do stanice Fort Inval s odjezdem ve 20 hodin 13 minut odjede od nástupiště číslo 1 jižní část. The fast train number 10600 operated by MBM to Fort Inval departing at 2013 will depart from platform number 1 south section.